Na tebe. Čau. Jo. Ty nebudeš novinář? Nebudu novinář. V Hradeckých. Ve všech novinář. Blesku. Blesku. A ještě v novinách vole bratislavských jsme... Blesku. Jak se jmenuje? Kaňonu si páči. A je slovenský, nový čas. Nový čas. A zpívej kurva, ne? Prostě vypojď mě tu značku na jich, vole, protože to chci, vole, víc, vole, lidičku. Zůstával! Zůstával! Pro Pavla zpívej! Tak. Čau. Ahoj. Čau. Čau. To jsme dávno. Brácha mluví za mě. Brácho, ty mluví za mě. Mluví za tebe, no. Dívej, vole. Moc neumím. A mu tam pustíme, co chce, ne? Co mu pustíme? Kaju, Kota. Karla. Zvládnu sám. Tak ti pustíme Káju, dobře. Musím zvládnu sám, to mluví pěkně. A pan tátem, to mluví taky. A mě nejde k tomu.